Krásný den, já vás vítám u dalšího videa, tentokrát na téma, jak jsme vlastně pořizovali nový byt od developera. Takže vlastně všechno začalo tím, že jsme si s developerem sjednali schůzku, prohlídku, byli jsme se podívat do bytu, který se nám vlastně líbily podle té nabídky, co mají na internetu. Byt jsme si vybrali. Měli jsme nějaký čas na rozmyšlenou, pak vlastně oni nás kontaktovali, chtěli, jak jsme se rozhodli, takže když jsme jim řekli, že byt chceme, tak nás vlastně kontaktovala paní, která má na starosti smlouvy, poslala nám smlouvu o smlouvě budoucí kupní, myslím, že takhle nějak se to jmenovalo, ano, smlouva o budoucí kupní smlouvě. A vlastně my jsme 10. února byli na prohlídce a už 24. února jsme podepisovali tuhle smlouvu. Takže to bylo docela jako rychlost a v tu chvíli vlastně se všechno rozjelo. Protože ve smlouvě jsme měli, a to jsme samozřejmě věděli dopředu, že musíme složit 10% zálohy. Což jako v dnešní době, co si budeme povídat, 10% je opravdu veliká částka a tolik jsme vlastně neměli. Naštěstí máme úžasnou rodinu a půjčili nám, takže jsme mohli, nebo část samozřejmě, ne všechno. Takže jsme mohli tuhle zálohu zaplatit. A další podmínka vlastně v té smlouvě bylo, že do konce května si musíme sjednat smlouvu hypoteční. To jsme samozřejmě už měli jako dopředu přes tu finanční poradkyni zjištěno, vlastně na kolik si tak jako můžeme vzít. Takže to nebylo, že jsme nejdřív zaplatili 700 tisíc za zálohu, pak zjišťovali, jestli nám vůbec jde hypotéku, tak určitě ne. Dopředu jsme si zjistili vlastně, nakolik jsme schopni, kolik jsme si schopni půjčit a podle toho jsme se řídili a s tím jsme počítali. Takže vlastně po tom podpisu, po tom zaplacení jsme si 19. března sjednávali hypotéku. Nebylo to jenom tak, jako že řeknete, chci hypotéku a podepíšete a jdete. Museli jsme dokládat vlastně manžel. Doklad o příjmech, mám pocit, že za celý rok, za 3 měsíce nějak tak, takový formulář na to je. Já jsem musela dokládat dopis, vlastně potvrzení o výši rodičovské dovolené. Pak jsem musela dělat odhad na ten byt, který kupujeme, aby vlastně podle toho se pak zjišťuje, kolik oni nám jsou schopni dát hypotéku. A dokládali jsme tu smlouvu o smlouvě budoucí kupní. Tohle to vlastně všechno my jsme dokládali k tomu, aby jsme mohli podepsat hypoteční smlouvu. Další krok pak bylo, že vlastně vždycky většinou chce ta banka, u které máte hypotéku, tak chce, abyste si tam založili běžný účet. Je to proto, že oni vám většinou pak strhávají tu hypotéku, tu splátku, rovnou přímo z toho účtu, na kterou oni mají podmínku, že musí vám mít nějaká částka, nějaký příjem nad nějakou cifru. Já teď se přiznám, že nevím, jestli tam máme tu cifru určenou. Vím, že u minulý banky, kde jsme byli s hypotékou, tak tam bylo 16 000. Tady jestli nějaká je, nevím. Takže jsme si založili běžný účet. Potom, co vlastně se uzavřela ta hypoteční smlouva, tak jsem ji celou musela naskinovat a poslat vlastně zase developerovi. A pokud jste měli starou hypotéku, nebo jako my jsme měli hypotéku vlastně na tenhle náš současný byt, tak oni vlastně chtějí potom k tomu čerpání, nebo aby vám vůbec mohli čerpat, tak potvrzení, že vlastně tu starou hypotéku máte splacenou. Takže to bylo taky hodně důležitý dokument, doložit vlastně, že ta stará hypotéka je splacená a že jste vlastně bez dluhu. Tak, o to vlastně, co developer, nebo řekněme developer, no,
prostě ta firma, která ten byt nebo ten dům stavila, tak potom, co vlastně se to dostavilo, zkolaudovalo, vložily se ty dokončené jednotky do katastru nemovitostí, tak od toho developera přišel takový soubor s informacemi pro banku, která nám vlastně poskytla ten hypoteční úvěr, nebo poskytuje, jak vytvořit zástavní smlouvy. A tam, no musím říct, že byl malinký zádrhel, protože vlastně tohle všechno se teďka dělo v září, říjen. A v téhle době jako opravdu to úplně nefrčelo. A jakmile se tam udělala jako nějaká chyba, tak týden tam, týden sem, takhle si to pořád přeposílali a hrozně ten čas letěl. Každopádně ano, úspěšně máme tuhle tu část za sebou. Zástavní smlouvy byly vytvořeny, zástavní smlouvy vlastně se pak museli nechat podepsat od nás, od banky, u které máme hypotéku, a u developera. Jedna pak kopie šla do banky, nebo možná dvě, teď nevím, nebo jedna, nevím, dvě na katastr. A no, tohle to jsme se naštěstí nemuseli starat my, to vlastně měla pod palcem naše finanční poradkyně, její asistentka. A tam jsme akorát zaplatili 2000 za vlastně vložení těch zástavních smluv do katastru. No a potom vlastně, co je podaná, nebo my jsme to tak měli, neříkám, že to tak mají všichni, ale potom, co byla vlastně vložená ta zástavní smlouva na katastr, tak nám přišel příkaz k doplacení a vlastně té kupní ceny. Takže vlastně jsme část posílali my z vlastních prostředků, z toho vlastně, co jsme prodali ten starý byt, tak čas jsme platili my, a jakmile jsme měli my zaplaceno, měli jsme potvrzení o tom, že jsme zaplatili, tak jsme to posílali vlastně hypoteční bance, nebo ne hypoteční bance, ale bance, u které máme hypotéku. A tam vlastně oni na základě toho předpisu na tu kupní cenu a na základě toho potvrzení o tom, že my jsme tu částku zaplatili, vlastně měli všechno, skoro všechno, k tomu, aby oni mohli poslat ty peníze, které jsme měli sjednaný, že si půjčíme, vlastně tomu developerovi. A tam ještě samozřejmě byl jeden krok, a to vlastně podepsání žádosti o čerpání hypotečního úvěru, což opět jako byl pro nás prostě pár dní stresu, kdy jsme lítali různě mezi pobočkama, narazili jsme na pobočky, kde měli nový poradce, takže tam nikdo nevěděl pořádně, jak se to dělá. Bylo to úžasná situace, ale říkám zase, zvládli jsme to, jsem ráda, že se to podařilo. A než vlastně nám ta banka ty peníze poslala, zapomněla jsem na jednu důležitou věc, tak jsme si ještě museli sjednat pojištění bytu, které vlastně bylo vinkulované na tu banku uvěrující, který má hypotéku, protože kdyby vlastně ten byt vyhořel, nebo prostě no, záplavy asi dost těžko ve čtvrté patře, ale spíš nějaké vyhoření nebo tak aby ty peníze vlastně šly bance, protože většina toho bytu vlastně patří bance. Takže to sjednání pojištění na byt. My jsme rovnou sjednávali nejen jakoby tu stavbu, ale sjednávali jsme si i jakoby domácnost a rovnou i odpovědnost, protože se třema dětma odpovědnost se rozhodně hodí. Tak. Pak jsme teda podepsali tu žádost o to čerpání, a oni pak jako byli opravdu velice rychlí a do druhého dne mám pocit, že poslali ty peníze. Takže to proběhlo suprově, tenhle krok proběh asi jeden z mála velice rychle. A pak nám obratem přišlo od developera, že je zaplacená částka, že je vlastně celá částka za byt. A tam vlastně začíná běžet lhůta, ve který jsme momentálně teď. A to 3 týdny, aby vlastně banka, která financovala celý ten developerský projekt, aby stáhla svůj zástavu, kterou vlastně na té nemovitosti má. A to jsou 3 týdny. A ve chvíli, kdy z toho všechno proběhne skrz ten katastr,
tak pak my budeme vyzváni k podpisu kupní smlouvy a jakmile podepíšeme kupní smlouvu, tak nám byt předají. Mají, myslím, že na to 15 dní od podpisu kupní smlouvy. Takže a my jsme teďka přesně ve 2 týdnech. Příští pondělí bude 3. týden a já je tam nenechám jenom tak čekat, nebudu jenom čekat a přihlížet, my na to opravdu hrozně pospícháme, protože potřebujeme být opravdu hodně, hodně přizpůsobit a Dámkovi, jak bych vám to řekla, tak jak to bude, tak jak to tam bude vypadat, tak on se nějak jako s tím popasuje, bude to první hrozná změna, ale bude vyžadovat, aby to bylo tak, jak to tam bude hned na začátku. To znamená, když bude mít postýlku napravo, tak bude chtít, aby byla postýlka napravo budoucích x let, jo? Takže proto my vlastně na to strašně pospícháme, aby jsme to tam mohli co nejvíc připravit, udělat, aby se děti stěhovaly prostě do hotového. Co to jenom půjde. No, a to je vlastně všechno. Takže takovýhle vlastně příběh je k tomu kupování té novostavby. Vlastně všechno to začalo v únoru a jsme v listopadu, jo. Takže samozřejmě záleží na tom, v které době, v které té části prostě, jak moc je prostě ten barák rozestavěný, jo. Pokud je už před kolaudací, tak vám to tak dlouho trvat nebude. My když jsme tam byli, tak vlastně už jsme se byli podívat přímo do toho bytu, jo. Takže on byl hodně postavený, ale přesto to prostě trvá. Díky bohu, že koronavirus vlastně na tu stavbu vliv neměl, za to jsme opravdu hodně vděční. Asi bych řekla, že měl vliv na to, co vlastně se dělo po té stránce papírový, řekněme, jo, administrativní, že prostě ty lidi nejsou, že na to strašně dlouho trvá. No. Takže vám děkuji za pozornost, jestli jste dokoukali až do konce, držte nám palce, aby podpis kupní smlouvy a předání bylo co nejrychlejší. Už jako opravdu se na to těším a už jsem i netrpělivá a pevně doufám, že nám opravdu vyjdou vstříc a bude to probíhat všechno rychle. Držte nám taky palce, aby jsme tam našli co nejméně mat. Na to nás všichni upozorňují, že mat bývá spousta, tak uvidíme. A pokud se vám video líbilo, prosím o like. Pokud chcete vědět dál, jak budeme zařizovat a já nevím, co všechno, co nás bude čekat, tak mám těch videí v hlavě spousta, tak dejte určitě odebírat. Tak mějte se hezky a krásný týden.